Tak jo, tak já začnu. Díky, že jste tady zůstali. Zůstali až doteď. Někteří na mě už mávali, že chtějí jít na pivo, tak já to zkusím zkrátit. Já jsem Vláďa Geršov, jsem hlavní herní designér slovenského studia Caldron, což je nejstarší doteď fungující slovenský herní studio. A přišel jsem vám tak jakoby neformálně popovídat o tom, co pro mě jako game designera znamená hráč. A aspoň o pár aspektech toho, protože samozřejmě bych to všechno nestihl. Pojďme ještě nejdřív si zadefinovat, co vlastně dělá game designer, aby jsme potom na to tu návaznost měli v tom, co znamená hráč pro game designera. Takže v podstatě game designer se věnuje gameplay. A jak já rád říkám, gameplay je jenom jedna. A aspoň já to tak vnímám a je to zábavnost hry. Už pár lidí si na to stěžovalo, že to tak není, ale když říkám zábavnost, tak tím nemyslím, že to je jakoby že to je přímo fun, ale že je to prostě to, že hráče ta hra baví. A to vás může zabavit jakákoliv hra, ať už jsou to šachy nebo nějaká hororová, temná, strašná střílečka. Co je ale podle mě společný jmenovatel všeho, aby jakoby ta gameplay mohla vůbec vzniknout, je kvalita. Kvalita těch jednotlivých prvků v té hře vlastně tvoří potom dohromady tu gameplay. Když máte prostě jenom třeba kvalitní, řekněme, grafiku v té hře, tak to ještě neznamená, že máte gameplay. Když máte nějaký kvalitní mechaniky, které nejsou dobře odprezentované, tak to zase neznamená, že máte gameplay. To znamená, v podstatě game designer, když to teda shrnu, tak game designer dohlíží vlastně na kvalitu hry. A právě, aby mohl tu kvalitu zhodnocovat, tak potřebuje k tomu i hráče. No a dvě takové jakoby místa, kde hodně ten hráč hraje velkou roli, tak to je samotná cílová skupina, target audience, a je to metoda game designu, která se nazývá iterativní, která vlastně pracuje s hráčem na základě jeho feedbacku nebo feedbacku z toho, když sledujeme hráče, potom zlepšuje hru a herní mechaniky. No a protože už jste viděli asi, myslím, prezentací dneska víc než dost, tak já jsem se rozhodl, že vás provedu tímhletím malým mind grafem přímo v mindovém programu, ve FreeMindu, aby jsme to trošku oživili. Takže, tady jsou ty základní dva pilíře, o kterých budu dneska mluvit. Co je důležité, co bych rád vypíchnul, ještě je to, že já jsem se tady nikde neopíral o žádný třeba materiály, nebo nečerpal jsem přímo z nějakých materiálů, ale čerpal jsem ze své zkušenosti, z toho, jak to vnímám já, popřípadě jak to vnímá Caldron nebo Activision, s kterým dlouhodobě spolupracujeme. Takže když máte jakoby, když budete mít pocit, že třeba něco není pravda, nebo že si o tom myslíte něco jiného, tak mě do toho klidně skočte a udělejme z toho takovou jakoby živější diskuzi. Takže takové tři věci, co je potřeba mít na paměti, když začínáte navrhovat hru, u cílové skupiny jsou zeměpisná poloha, věk a typ hráče. To jsou jakoby tři takové aspekty, které fakt hrajou roli, když navrhujete hru. A třeba k té zeměpisné poloze, já samozřejmě nemám zkušenost se všema jakoby kontinentama, ale my děláme hry většinou pro Američany, popřípadě pro Evropany. Takže tam jsou jakoby zajímavý rozdíly, kde Američani, no to je asi moc velký, takhle, moment, takhle to asi zase už nepřečtete, že jo. Ale čím já bych si zadefinoval, nebo co pro mě americký publikum znamená hlavně, je ta jejich konzumnost. A to si jakoby nemyslím, nebo přemýšlel jsem, čím to je způsobený. Na snadě je to, že by to mohla být třeba nějaká nižší průměrná vzdělanost.
Ale může to být taky tím, že mají víc peněz a tím pádem, jakoby, když je něco nechytné hned, tak to prostě zahodějí, koupí si nějakou jinou hru. Kdežto my, když si tady koupíme hru za tisícovku, tak ji prostě dohrajeme, kdyby nás nebavila, že jo. A další věc, co možná může hrát roli, je taky možná třeba nějaký větší pracovní tempo u amerického jakoby publika, takže jsou zvyklí u těch her víc relaxovat. To se potom odráží i v těch jakoby jejich oblíbených žánrech. U nich jsou oblíbené žánry třeba FPSka, first person shootery. Jsou to jakoby většinou hry, u kterých se nemusí až tak přemýšlet. A z takových těch hodně specifických her, které nejsou moc rozšířený jinde, jsou to například lovecké hry nebo rybářské hry. A jakoby to myslím smrtelně vážně, protože my spolupracujeme právě s firmou Kabela, což je vlastně outdoorový výrobce v Americe, který zaštiťuje jakoby hry, co děláme pro Activision. Takže já jsem hrál nějaký ty jakoby kabelácký hry jiný a tam opravdu třeba oni k tomu dodávají udici, se kterou vy sedíte před jako monitorem a chytáte ryby. Je to celkem akční záležitost. A další publikum, pro který taky děláme hry, je publikum evropský. Omluvte, když tak chyby, jestli jsou tam nějaký gramatický, já jsem to psal poměrně v noci. To evropský publikum je jakoby na první pohled působí inteligentně. Říkám, může to mít i ten finanční důvod, že prostě oni tu hru dohrajou, nebo my tu hru dohrajeme. Může to být i to, že jsme víc zvídaví, že jsme míň přepracovaný z práce, nebo nevím proč přesně, ale prostě u hry vydržíme delší dobu, u každé hry. Můžeme mít třeba pomalejší rozjezd v té hře. Nemusíme jakoby hnedka, nebo nevadí nám, když ty herní mechaniky musíme nějakou dobu se snažit pochopit. A dokonce nám ani nevadí číst tutoriály, které jsou delší než jedna věta, což Američani nečtou. Takový jakoby hodně specifický, třeba pro evropský publikum, jsou strategie. Třeba Němci mají rádi strategie. I tahový, který třeba v Americe se téměř nehrajou. A zároveň třeba i adventury, který jsem tady nepsal, ale který jsou taky poměrně doménou evropského publika. Pak jsem tady dal jenom Korejce, to je, tam ani to nebudu rozbalovat, to je prostě jenom čistě pro ukázku, že ty jsou zaměřený úplně jiným směrem, to je prostě meka masivního multiplayerového online hraní, kde opravdu existují jakože farmy, které produkují profesionální hráče, který prostě vydělávají na tom, že získávají různý předměty v MMOčkách a tak. No a pak je tady zajímavý třeba trh velmi, a to jsou Japonci, kteří už hrajou teďka západní hry víc, než hrávali dřív. Ale stále jakoby je tam hrozně velký procento holdující těm jakoby typickým japonským hrám, který jsou, podle mě jsou to velmi složitý hry s komplexníma vztahama, prostě těm Japoncům nevadí třeba 2 hodiny si číst jako v rozhovoru mezi dvouma hlavníma aktérama, s místní rozervaností hrdinů, velmi svojrázným grafickým stylem. A mezi takový jakoby specifika patří u nich třeba hodně hudební, v případě karaoke hry. A potom taky jedna hra, co jsem tam dal jenom tak pro zajímavost, která jakoby, vím, že bych ji možná neměl zmiňovat na akademický půdě, ale to je hra Rayplay, což je jakoby neuvěřitelný, že to vůbec může vzniknout někde. To je prostě o tom, že jakoby jste sexuální násilník, který jakoby trýzní matku a 2 dcery. A oni o tom udělali jako velkou konzolovou hru. Když teda odlínem teďka od zeměpisní polohy, tak další důležitá věc, která hraje velkou roli, když se vymýšlí koncept hry, je vlastně pro jaký věkový rozmezí tu hru děláme.
Tam jsou jakoby dva podbody, to je mentální náročnost to můžeme nazvat, ale to je v podstatě něco, co to publikum omezuje, řekněme, nějakou přirozenou cestou, že na to ještě nemají dostatečnou třeba mozkovou kapacitu, aby hráli nějaký logický hry. Ale na tohle se nedá moc spoléhat, protože dneska prostě spíš jde o nějakou herní gramotnost toho hráče a často se vám stane, že prostě najdete pětiletý dítě, který je schopný hrát hru, která je prostě komplexní, jako třeba moje neteřka teďka hraje Zeldu na 3DSku a je jí 5 a jakoby vysvětlovala mě, jak ta Zelda vůbec funguje. Takže co se týká věku, tak je to takový, že spíš jste omezený jakoby nějakýma ratingama. A ratingy existují dva takový velký, to je PEGI a SRB. A tady jsou jakoby jediný místa, kde jsem skopčil nějaký definice, protože to se samozřejmě nepamatuju, ale v podstatě PEGI je něco, co používáme spíš v Evropě. A je to Pan European Game Information a byl založený někdy v roce 2003. Jakoby takový vodítko hlavně pro rodiče, jaký hry pořizovat svým dětem. V podstatě hodnotí se tam nějakých 7 částí a proč to zmiňuji, je pak zajímavý si porovnat třeba ty části nebo to rozložení mezi tím PEGI evropským a mezi tím SRB, který se používá hlavně v Americe, a uvidíte, že jakoby každá ta mentalita považuje třeba různé věci za různě škodlivý. Hodnotí se tam teda násilí, vulgární mluva, nějaký drogy, propagace drog nebo užívání drog ve hře, sex, potom rasová diskriminace, gamblerství a online hraní s dalšíma lidma. Proč je tam to online hraní? To je jakoby dost důležitý, protože jakmile dostanete do hry online hraní, tak vlastně přestáváte mít kontrolu nad tím contentem, protože už do toho vstupují jakoby lidi, kteří vy neskontrolujete. To znamená, třeba nám se stalo, když jsme dělali Cabela's Adventure Camp, což byla hra pro Kinect, že my jsme tam měli jakoby focení na Kinectu, nebo na Movu, nevím, jestli znáte, to jsou v podstatě takový bezovladačový device k Xboxu a k PlayStationu, kde můžete hrát jenom pohybem těla, teda respektive u Kinectu. A oba mají kameru, takže se dá jednoduše fotit pomocí toho, takže my jsme tam udělali jakože focení, že si můžete vyfotit fotku a nahrát si na web. A vlastně kvůli tomu jsme málem neprošli ratingem, protože tím, že se tam dá fotit, tak si někdo může klidně vyfotit jako nahatej a tím pádem už tam máte jakoby nahotu v té hře a tak. Takže jsme potom radši celý focení z té hry odstranili. A když se teďka koukneme na to rozložení, tak jsou tam nějaké tři skupiny. A v tom evropském rozložení je to podle věku, takže je to 3, 7, 12, 16, 18. Jak říkám, ten věk je tam spíš jako reprezentativní číslo, ale nejde se jakoby podle toho řídit, že když koupíte hru tříletýmu dítěti, na který je nálepka 3, takže to pochopí. Ale jde teda o to, že v podstatě v té trojice, tak tam není nic, tam není žádný násilí, tam není prostě nic. Jediná možnost násilí je v takové té nadsazené formě, jako třeba v Tomovi a Jerrym, když se prostě nějaký dva chteři jakoby škodějí. Sedmička to jsou hry, které už můžou nahánět hrůzu, ale je to furt ještě hrůza jakoby v nějaký takový dost abstraktní podobě. Dvanáctkou už potom máte označené hry, které můžou obsahovat určitou míru násilí a kde může být nahota. Šestnáctku potom, to je to, pro co děláme hry my, tak tam už máte v podstatě všechno.
bez nějakých extrémů, to znamená třeba, když jsme měli, já nevím, postřelenou postavu v týře a byla jakoby krev na zemi, tak tu jsme museli dát jako hnědou, aby to třeba nebyl extrém, ale jinak jako už to je téměř vše, pak je ta osmnáctka, která už může mít v sobě všechno. Když se teďka koukneme na ten SRB rating, tak tam z těchto šesti, já ani zase nebudu otvírat, z těchto šesti částí je, myslím, poměrně zřejmý, pro koho jsou určený. Ale co je zajímavý, a to je zásadní rozdíl, je to, že v tom SRB jakoby sex je něco strašného, kde prostě to může být až od 18, kdežto jako z násilí klidně už od 13. A v Evropě to máme v podstatě jakoby naopak. Poslední taková věc, kterou musíte mít v hlavě, když navrhujete hru, tak je vlastně typ hráče. A já jsem si to nazval pracovně těmahle třeba pojmama, který rozlišuju já. Těch jakoby typologií je strašná spousta a narazíte na určitě nějaký jakoby daleko víc akademicky podpořený, ale tohle to je to, co já jakoby používám při tom návrhu. A to jsou vlastně party hráči, potom nějaký casual hráči a potom nějaký jakoby gameři. U těch party hráčů, pro který jsme třeba právě dělali tu Kinectovou hru, tak je to v podstatě primárně, jakoby jsou to dva typy hráčů, nebo dva typy jakoby party, na který je to zaměřený. Jedna z nich je rodina. A to jsou v podstatě hry, co by měly být přístupné co nejširšímu spektru. Co v podstatě nahrazují v dnešní době trochu jakože nějaký takový stolní hry, jako Člověče nezlob se a další jakoby rodinnou zábavu. Prostě mělo by to být jakoby hratelný pro vnuka s babičkou, což byl jakoby náš třeba jako cíl, aby jsme to udělali přístupný všem. Druhý typ jakoby party her jsou, já jsem se to nazval, že teenagerský party, ale to jsou většinou hry, kde naopak byste neměli mít nějakou jako infantilní grafiku nebo nic takového, která by prostě ty jakoby teenagery hrozně urážela. To jsou naopak spíš hry, které obsahují násilí, které obsahují škodolibosti, to je hrozně oblíbený třeba u těch hráčů, u těch party hráčů, říká se tomu griefing, že prostě můžete nějak škodit tomu jinému. A to jsou hry, které jsou přibližně od nějakých 15 let. Určený pro hráče od nějakých 15 let. Další typ hráče, který já rozlišuju, je jakoby casual player. A casual player, to jsou často třeba ženy. A jsou to, vnímám tam ještě dva takový jakoby rozdíly. Casual player, který hraje často, ale v malých časových úsecích, prostě hráči, co si někde v práci vždycky na 5 minut pustí solitaire. A nebo jsou to hráči, kteří hrajou velmi zřídka, třeba jednou za rok, když jim vyjde nějaká hra v té jejich oblíbené sérii. Tady ten solitér zmiňuju, ale často teďka nebo velký fenomén jsou sociální sítě a mobilní zařízení pro casual hráče. Tenhle ten typ hráče v podstatě má rád hry, které jsou opravdu extrémně přístupné. To musí být hry, které jsou postavený třeba na nějakých mechanikách, co znáte, co už jste hráli 50 takových her, jako třeba spoj 3, stejné barvy nebo něco podobného. A tyhle mechaniky musíte tomu hráčovi podávat postupně. To je jakoby hrozně důležitý, že ona ta hra může být jakoby dost komplexní. Když si kouknete pak na nějakou farmářskou hru, co prostě hraje někdo, kdo nehraje jiný hry, tak tam je prostě miliarda věcí, v kterých já se vůbec nevyznám, když to vidím poprvé, ale když to tomu hráčovi jakože dáváte postupně po malých dávkách, právě proto, že hraje jenom v malých časových úsecích, takže aby za ten krátký časový úsek si vždycky mohl něco nového naučit, tak je to pro ně ideální model.
Další teda je ten, co hraje hry zřídka. A to jsou třeba často hráči, pro který děláme hry my, protože vlastně Caldron teďka v posledních 5 letech dělal hlavně lovecký hry. A lovecký hry jakoby hraje překvapivě hodně lidí v Americe. Ale je to tak, že oni si koupí tu hru nebo dvě hry ze své oblíbené série jednou za rok a jinak nic jiného nehrajou. To znamená, pro ně musíte jakoby tu hru udělat zase co nejmíň, jakoby musí být inovativní, ale musí hodně stavět na těch základech, co si pamatují z hry před rokem, co hrajou celý ten rok. Jak říkám, tohle jsou třeba typicky ty lovecký, rybářský hry, ale jsou to třeba i vlakový simulace, tamhle třeba Pixel Federation, který dělají vlaky, tak ty říkali, že až s podivem, kolik jako lidí vlastně je vlakových nadšenců. A u těchto těch typů her ještě jedna věc, že to jsou hry, které často vizuálně, ten vizuální styl míří spíš k nějakým jakoby simulacím. To je dost velký rozdíl mezi těmahle dvouma typama her. Když si to představíte, to jsou hry vlastně pro casual hráče, oboje dvoje, ale ty jedny mají většinou nějakou roztomilou grafiku, právě určenou pro i to ženský publikum. Jsou často jakoby hodně zjednodušený, jedná se třeba i o 2D hry často. Kdežto u toho druhého typu je to často něco, co nejvíc jakoby simuluje tu realitu, co mají ty casual hráči rádi. To znamená opravdu les, co vypadá naprosto realisticky, nebo to chytání, co je prostě realistický. A ty hry jsou jakoby v podstatě blízko simulacím. No a potom je tady třetí typ, který jsem nazval gamer a který bych si rozdělil na tři nějaké podskupiny. Ten profesionální hráč, což je první v té skupině, tak to jsou hráči, kteří hrajou a jejich hlavním motorem je hlavně prestiž, dostat se vejš v nějakých žebříčkách, zlepšit se, spopularizovat svoji přezdívku nebo svoje jméno. Často se formují i do nějakých uskupení, hrajou hry v rámci turnajů a hrajou v podstatě v drtivé většině právě kvůli tomuhle hrajou jakoby ty multiplayerové hry, kde můžou s někým soupeřit. A už jakoby se blíží doba, nebo už v hodně zemích to tak je, že ty profesionální hráči jsou jakoby placený plnohodnotně, je to jejich zaměstnání, kde prostě oni 8 hodin denně musí hrát tu hru svoji. V Čechách to ještě tak úplně není, i když už taky máme jakoby x hráčů, co je dotovaných třeba z nějakých investicí a podobně. Co se týče hráče, který jsem nazval prostě hráč, tak to je hráč takového toho střihu, jako třeba asi hodně z vás, že prostě hraje hry, má rád hry, kupuje si jakoby různý tituly, zkouší si nějaký různý v podstatě i herní žánry. A jakoby není pro něj hlavní motor to, že by se snažil prosadit nějakých žebříčcích, nebo z toho by chtěl mít nějaký finance, ale je to prostě principiálně jenom, že si chce užít toho svého koníčku, toho hraní her. Mezi třeba těmahle dvouma skupinama je velký rozdíl v tom, že pro toho profesionálního hráče většinou jakoby nemá, nebo na něj se těžko míří, protože ty jsou většinou, nebo ty hrajou často ty největší tituly, jako je třeba Call of Duty, Starcraft a podobně. A jakoby nepřesedlávají, protože tím, že je kolem toho vystavená velká struktura těch turnajů a všeho, tak jakoby je těžký se mezi ně vklísnět. Ten druhý typ, to je naopak typ hráčů, co prostě si kupuje pravidelně nějaký singleplayerové hry a na který se míří dobře, protože to je hráč, co má zkušenosti z hraní her, ví, jak funguje ovládání, jak fungují základní herní principy. Vlastně pro tenhle ten typ hráče je největší jako
je nejlepší dělat hry. Je to nejjednodušší, nemusíte vysvětlovat moc věcí a tak. Potom třetí typ je ten socializer, což je hráč právě v drtivé většině hrající ty masivně multiplayerové online hry, jako třeba World of Warcraft, a který u nich nehledá často jenom jakoby dobrodružství, na rozdíl od těch singleplayerových, ale i navazuje kontakty, schání si tam přátelé a často jakoby utíká do nějakého jiného světa, protože třeba i mu ten jeho jakoby nevyhovuje. A tímhle jsme se v podstatě prošli tu jakoby část, tu půlku, která se věnuje tomu target audience. A v podstatě tohle všechno, co jsem vám teďka řekl, je opravdu dobrý mít na paměti, když budete chtít třeba navrhovat nějakou vaši hru. Je prostě extrémně dobrý si jakoby vždycky ujasnit, pro koho tu hru děláte, protože když uděláte jenom tak jakoby nějakou hru, co vám jako přijde dobrý udělat, a nevíte, na koho cílíte, tak jakoby nikdy ty mechaniky nevyladíte správně, nezvolíte třeba správný grafický styl, a neuděláte správný business model kolem toho a podobně. To znamená, určitě u každé hry si jasně definujte target audience, což neznamená, že byste měli mít jakoby hru jenom pro jeden target audience. Třeba, když už jsem zmiňoval ten Call of Duty, tak v Call of Duty jakoby je to mířený jak na ty gamery, kteří hrajou rádi singleplayerové hry, proto je tam ta singleplayerová kampaň, tak je to mířený i na ty pro gamery, proto je tam ta multiplayerová část. A stejně my se třeba snažíme, nebo já se snažím budovat ty hry a designy vlastně těch kaldroňáckých her, aby tam byly různý módy herní, kde se jakoby každý ten typ hráče nebo víc typů hráčů najde to svoje. No, teďka přestupme od target audience k iterativnímu game designu. A u iterativního game designu, jak už jsem zmiňoval, se jedná o nějaký postupný budování hry, postupný budování gameplaye a v podstatě ověřování toho designu, toho základního konceptu právě na hráčích. A pomocí častých playtestingů a rychlé reakce a potom jakoby zlepšujete tu gameplay a přizpůsobujete těm hráčům. Tohle to je docela zásadní, že pokud chcete dělat iterativní game design, tak opravdu musíte reagovat rychle, protože pokud jakoby stihnete udělat jeden, dva playtestingy za celou hru, tak to není iterativní game design. To je prostě, že jste si jako jen ověřili hru, jestli funguje nebo ne. Ale iterativní game design je právě o tom, že vy musíte často přeplánovat produkci, musíte často změnit vlastně nějaký priority. A na to je třeba ideální, když máte i nastavený právě ten plánovací model vaší firmy. Teďka bych vám dal jakoby příklad nějaký featurey, která se třeba vyvíjí vyvíjela tím iterativním game designem, tak to bylo třeba skákání. Skákání ve first person akční hře Cabela z Dangerous Hans 2013. Já vám tady ukážu jenom v rychlosti, jak to vypadá. Kousek to vrátím. No, tady už vlastně jako jde hráč k nějakému tomu. My jsme tomu říkali jumping puzzle, ale prostě k nějakému místu, kde potom se jakože musel přeskákat něco. Tady je třeba nějaký skok, musí překonat přeskočit nějakou propast a jde dál bojovat. Co je v tomhletom jakoby dost podstatný, je to, že vlastně celé to skákání si myslím, že jako není dobrý nápad dávat do hry, když děláte hru pro právě ty casual hráče, jak jsem o nich mluvil, pro ty, co mají rádi ty simulace a tak. Tohle to je hra, která je v podstatě jakoby něco mezi loveckou akční hrou. A právě velká část toho target audience se rekrutuje z těch lidí, co tíhnou k těm loveckým hrám.
a ty nejsou zvyklí na skákání ve hrách. To znamená, já jsem se snažil prosadit, aby tam nebylo, ale v nějaký jako vyšší moci to nešlo. Takže tam skákání zůstalo a vyžadovalo řadu iterací k tomu, aby jsme se dostali k něčemu, co je vůbec použitelný pro naše cílový publikum. Pojďme se na to kouknout. Takže byl nějaký prvotní design. Prvotní design bylo třeba nějakých takovýchhle 6 jakoby základních definicí, že prostě při stisknutí tlačítka určenýho proskok hráč vyskočí do metrové vejšky. Pokud se hráč nehýbe, tak skáče jenom kolmo vzhůru. Pokud se hýbe, tak vyskočí směrem ve směru toho pohybu. Pokud je v rozmezí, že jde až běží, tak skočí 3 metry do dálky, pokud sprintuje, tak skočí 4,5 metru. A nějaká práce rukou, protože vlastně v tom FPS-ku vy vidíte jenom ty ruce a zbraň. Další, co tam bylo a co je jakoby dost typický třeba u her pro zkušenější publikum, je to, že při skoku jste mohli měnit směr letu. Nebo případně aspoň jakoby zastavit. Takže takhle jsme to naimplementovali a vlastně přišla první iterace, kdy se začalo playtestovat. A zjistili jsme, že jakoby spoustu z těch hráčů, teda když už se jako aspoň naučilo teda jak skákat, tak ale nebyli zvyklí na to, že jako musí držet třeba páčku a podobné věci, takže jsme udělali to, že prostě jak skočíte, tak už vlastně nemůžete měnit směr pohybu a jakoby to ovládání už na to nereaguje. Prodloužili jsme taky doskok, takže to nebylo 3 a 4,5 metru, ale nějaký 4 a 5,5 metru. A udělali jsme samozřejmě ještě další úpravy, které jsem tady nechtěl rozepisovat. Ono ve skutečnosti těch iterací bylo třeba 20 k tomu, jo, ale já to tady chci aspoň takhle jako ukázat na příkladu. Potom další, protože jsme chtěli, aby hráč mohl jakože držet páčku a mohl u toho skočit druhou rukou, tak jsme museli změnit z takového klasického tlačítka z Ačka na kontroleru Xboxovým kontrolsy na left shoulder, což je na levém ukazováčku. Po další iteraci jsme zjistili další věc, na kterou člověk jakoby, kterou si neuvědomí, když není profesionální lovec, a to, že teda mimo to, že lovci neskáčou, takže když už teda by skočili, tak by drželi zbraň tak, že nesmí nikoho jiného ohrozit. To znamená, že jsme museli jakoby změnit tu polohu zbraně, když skáčete do nějaké takovéhle polohy, aby to nepobuřovalo lovce. Další iterací byla vlastně změna level designu, což je jakoby dost zásadní. Tamhle, jak třeba píšu ty metry, takže jo, level designéři, neboli lidi, co vytvářejí ten prostor, v kterém se hraje, tak ty jakoby měli zadání, že prostě ty jumping puzzle, ty mezery třeba musí být teda v těchto těch rozmezích, že třeba nějaký puzzle se nedá přeskočit jenom tím, že běžíte, musíte sprintovat, to znamená, musí být větší než 3 metry, menší než 4,5 metru a podobně. Zjistili jsme ale, že jakoby spoustu našich hráčů, spoustu těchto těch casual hráčů nekouká moc pod nohy, takže jakoby když uděláte nějakou jenom propast, tak většinou spadnou dolů, protože ji nevidějí. Takže jsme museli udělat to, že to doskokový místo je vždycky vejš než to výskokový, aby hráč vždycky vnímal tu mezeru. Znova jsme to testovali. Zase jsme museli změnit ty jumping puzzle a to, že jsme jako museli naučit ty hráči, že teda ta doskoková a ta odrazová plocha jsou vždycky jako nasvětlený, kde jsou dobře čitelné hrany a ta mezera je vždycky tmavá, aby mu to prostě kontrastovalo. Zase jsme dělali další iteraci a zjistili jsme, že ty hráči furt jako padají. Takže jsme museli udělat takovou pomocnou neviditelnou feature a to, že vy když jako vyskočíte, řekněme, mezi metrem až 2 metry od té hrany, tak vás ta hra jako dotáhne na tu druhou stranu. A no totiž jakoby tím, že ty hráči často nekoukají, jak jsem říkal, pod nohy,
tak se vám stane to, že vlastně v nějaký pozici už ten hráč tu hranu nevidí, ale přitom je od ní třeba ještě jakoby 1,5 metru, jo? Že třeba když by tohle byla hrana, tak kvůli tomu jakoby užšímu field of view, oni už nevidí tu hranu, tak skáčou. Takže právě proto jsme tam museli přidat takovouhle feature. A tohle to je příklad třeba toho, jak se v reálu jako vyvíjí pomocí iterativního game designu každá feature. Takže je to jakoby relativně nákladný, co se týče toho playtestingu, ale